Není snad třeba čtenářům poezie vykládat o Proteově povaze a jak pověstná byla jeho moudrost. Jak byl přizpůsobivý, bez ustání měnil svůj tvar a tak vzdoroval zajetí a jak se o něm říkalo, že zná minulost i budoucnost. Paradoxy jsou otázky, které nás nechávají uváznout mezi příliš mnoha dobrými odpověďmi. Když se měňavka rozdělí na dvě, přestává existovat. Organismy jsou na jednu stranu schopné přežít ztrátu poloviny svého těla. Jediný problém s mateřskou měňavkou je, že je úspěšná až příliš. Namísto, aby polovinu těla odvrhla ve formě mrtvé tkáně, dala vzniknout další zdravé měňavce. Na stranu druhou se množení měňavky zdá být sebevraždou, protože sama o sobě nepřežívá v žádné formě. Bylo by arbitrární ztotožňovat mateřskou měňavku jen s jednou z jejich dcer. A říci, že mateřská měňavka přetrvává jako dvojice měňavek dceřiných, se neshoduje s představou, že organismy jsou jednotná individua. Pozoruj stádo, jež se pase kolem, neví, co je včera, co je dnes, poskakuje, žere, odpočívá, tráví, znovu skáče a tak od rána do noci a den za dnem pevně přivázáno svou libostí a nelibostí na kolík okamžiku. Zvíře by chtělo říct, vždycky hned zapomenu, co jsem chtělo říct, to však již zapomnělo i tuto odpověď a mlčelo. Ono feminíne je permanentná a predsa neživá, bez tvara nevec, ktorú nemožno pomenovať. A ako zdravotná sestra, matka, maternica, to feminíne sa synektochicky rúca v súbore figurálnych funkcií. Zvláště pak to platí o morských tvorech, neboť sladká voda, ač chutná a výživná, je studená a méně hmotná. Tak živočichové, kteří jsou od přirozenosti bez krve a nikoli horcí, nevznikají v jezeru. Zato mořská voda je tekutá a hmotnější než sladká voda a od přirozenosti horká a obsahuje podíl všech živů, vody, vzduchu i země, a tedy podíl tvorů, kteří v každém z nich vznikají. A kdy mala sama rozpovedať o svojom dávaní, možnosti zdieľania, ktoré nič neberie, ale dáva, tak by išlo o viac, než len signál odchodu, kde naozaj o dávanie, dávanie ako dar. Pri odchode ide o povolenie odchodu, povolenie zlomov, časti, odlúčení, separácií. Tak odchádzame, navracajúca k sebe, so vzťahmi, ktorých sa zrkadlí originál a ktoré vládnu nad koherenciou, identifikáciou, nad individuou. Cizinče, ja ti to řeknu a úplnou pravdu.
Kdykoliv rozepjata jest bohyně nad půlkou cyklu, přichází z moře, co živočí, měňavka neznalá mílky. Temným čeřením kryta, co působí porivování. Když pak vystoupí z vln, hned lehne si v klenuté sluji. Drony hromadně spí kol a méby, děti to dravé, bohyně mořské. Když ty se s ní vynoří z hladiny syné, šíří svým dechem hukot tak protivný slaných těch hlubin. Tam já tě zavedu tedy, až ve tmě se vyjeví záře, složím tě do řady knihu. Ty dobře však druhy si vyvol, stínové já nad já i to, rozumem dovedně kryté. Obranou strategii té pramatky tobě teď povím. Drony své ze všeho nejdřív si odprouží, spočítá hejno, a když je po pěti spočte a čivami obsáhne všechny, lehne si v prostřed nich, jak pastýřka do stáda ovcí. Jakmile spatříš pak, že na zem si ulehla k spánku, tenkrát na mysli měj ty statečnost, ducha i sílu. Drží, byť se i vzpírala, snažila úporně vymknout. Ve vše se pokusí měnit, co na této zemi se hýbe. Ve vodu, jakož i plazma, strašlivě plápolající, ty však ji přepevně drž a v náručí tiskni tím více. Ale až sama se zeptá a promluví zase již v oné podobě, v jaké se dřív spatřil jedlí ve fázi cesty, potom násilí nechej a můžeš zase uvolnit pramatku. V tom se zeptej, který relikt stíhá tě zlobou, a také se ptej, jak vrátit se k prebiotické polévce. Tak pronesla fraktální ústa, kypící proměnou o čtyřech cyklech, a v budoucích generacích a méba počala vloutnat hladně. Kanivo je len korelát. Zvol si figúry, topografiu. S každým vláknom v nás, každou kúkou. Vyber si ako tekutina či cytoplazma. Vždy iný tvar. Označ ho, otestuj, zašpi, je tvoj. Na sklíčku pestuješ panenskú mitózu. Transformácia, hovoríš, škrek ako výstup. Obliekame sa do tvojich hlások, zápasiac vrstvami osmotického tlaku, čo kniaví tvoj dých. My, čo sme sa nevzdali, odmietli únos prúdom ľudských miech. Noci pretkané spriadaním vlákiem. My pradičky dnes spievame na fraktáloch dejín. Aké vzácne vziať na seba ženskú kostru. Mém ako virál, živý ako morská nymfa s procesorom života. Šírenie v ovulárnom epiteli. Leptavé mimikry, nútiace bunky k fanatizmu, premene. Ich algoritmy, xeroxujúce, mutujúce, plávajúce v krvi. Mimika ako robot. Rastúci mikrokosmos v kaleidoskope mikrokosmov. Fraktálny ornament kolónií. Nedotknutelná vretenica, motorová cievka, orazená karta, kľúčová k prepisom. Sen je ako morská bytosť, ktorá pradie navždy. Zabúď k tvaru kameňa, píka, no hlavne k jej tvaru, ktorý sa vždy stáva. Nie, buďte si isté, moje ohnivé sestry, že magma je to miesto, v ktorom sme spojené. V materii mateřské buňky poptná anatomie,
Somatica antinomism, meatesis, mitoza násobí chromozomy do genu, gangliogangu, lokálne polypodiální pohyb parataxie, x a y a x a y a x a y a x a y a x a y, exekuce reflexní osy taxidermie, diagnóza mitotvorné nemociny, x i y, x, gejzír protofáz, gejzír mitóz, x a y, a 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 x a y, predtemporálnou fascináciou hôd, fáza hrubnutia, fáza popolania chromozómov, fáza zlomovanie choroby, reprografickej dukcie, fáza špiralizovania a kompenzácie, fáza tráčiaceho bradera, fáza nekonečné smyčky, fáza strádání nesmířeného vesmíru, fáze směsi, fáze plagiocentrismu, fáze protofága, spirálové mohoviny kalů, fáze rozpadu jádra, jaderného pádu, rozpojené membrány, fáze půlení, sever, jih, plus, mínus, jiskřivost, magnetické centrioly, střádání dělícího břetéka, fáze protoaparát. Metafáze. Po uzamykacím systému za svlak chromozomu po centrální moři za zrovnosti, poza obloukty disparáta, poza rozvěštění kostry, poza trestání jednot, poza nemovitosti jistiny, poza tresti, poza esencie trestu, poza technice, poza komunita, poza komodifikace hmotnosti, poza pozície. A na fáze fanatické centrifugy, fragment, fermentace, radiační, pseudopódy, módu, dominace, lokomoční, kolonizace, roztahovačnými, panoškami, démonické, svrbeně, delokalizovaný, turbulační, rokleus, pralátka, prosakující, skrz, tracheu, mikrotubu, rozhozený, pro, rozkozená, rozprášená, anobáza, ad, rozpuknutie, cestera, ad, rozptyl, chromatý, ad, katastrofa, parataktické řetězení, telofáze, telemorfing desire, dešpiralizácia zómov, dekondensování sfink, tvorba jaderné membrány, rozvíjanie jadierom, deštrukcia vrodeného, destrukce vrozeného dvě struktury, dve struktúry, cytokinéza, cytokinéze, centrálne škrtenie, centrálne škrtenie, záškrt, záškrt.
myšlienky.